Varhany jsou pro mnohé z nás nástrojem, k němuž chováme obdiv, ale někdy i bojácný odstup. Dotkněme se tedy jeho tajemství, které nám poodhalí světoznámý varhaník profesor Michal Novenko, s nímž právě vstupujeme do Týnského chrámu v Praze. Tak to jsou oni. Jedny z nejkrásnějších varhan světa. Tento nádherný nástroj v Týnském chrámu v Praze postavil v letech 1670 až 73 Heinrich Mund, rodák z Kolína nad Rýnem, ale naturalizovaný měšťan pražský. Nádherně ušlechtilý zvuk týnských varhan nás okouzlí i tady nahoře na kůru. I když samozřejmě ten nejkrásnější zvukový výsledek je potom dole v kostele. Ale pojďme teď trošku po pořadě si vysvětlit, co to tady vlastně všecko dělám, protože na varhany nestačí jenom hrát na klávesy. Tady musím taky cosi vytahovat, tomu se říká rejstříky, i když to jsou vlastně jenom rejstříková táhla. Rejstřík to je ve skutečnosti název pro skupinu píšťal stejných zvukových vlastností. A jednoduchým mechanismem otevřu cestu vzduchu vždycky jenom k té vybrané skupině píšťal, a nebo je potom můžu kombinovat dohromady. Páteří varhaního zvuku je principiální základní rejstřík s jménem principál. Principálu můžeme mít také vyšší polohy. Tady jste si mohli všimnout, jak se měnil zvuk, když jsem přidával další rejstříky. A to zdaleka není všecko. Z té rodiny principálové můžeme dojít až do krásně plného zářivého zvuku varhaního pléna. Člověku vždycky těžko sundávají ruce z manuálu, jak ten zvuk je nádherný. Ale teď si poslechněte také nějaké tiší rejstříky. Možná ten úplně nejjemnější s názvem Salicionál. Thank you.
To byla jenom taková první malá ochutnávka té zvukové krásy varhan. A teď něco málo o tom, proč mají varhany zpravidla více klaviatur. Je to právě tím, že rejstřík hraje vždycky v celém svém rozsahu jednu určitou zvukovou barvu a sílu. A samozřejmě každá rejstříková kombinace je pevně daná. Aby se mohlo případně střídat několik zvukových ploch, musíme mít těch klaviatur víc. A baroko je dokonce rozmisťovalo prostorově. Takže teď si ukážeme velice hezký kontrast mezi tím, co hraje z té hlavní skříně varhan, takzvaný hlavní stroj, a pozitivem, který se nachází v zábradlí kůru. Kartuši pozitivu můžeme dokonce vidět krásně datum z doby stavby varhan. Je tedy zřejmé, že pozitiv byl dokončený pravděpodobně jako první část varhan a postupně se dobudovávalo to hlavní těleso. Další, co u varhan většinu lidí zaujme na první pohled, je to, že se zde hraje i nohama. To není nic jiného, než zase rozšíření toho principu vícera zvukových ploch. Hodně lidí má se zvukem varhan spojené hlavně takové ty důstojné, někdy až příliš ponuré nálady. Pravda je, že varhany je dokáží vyjádřit velice dobře. Můžeme si předvést malý úryvek ze skladby, která je přímo až bolestná, protože ji komponoval zdejší slavný týnský varhaník Josef Ferdinand Norbert Seeger v polovině 18. století, kdy Prahu oblehla pruská vojska a těžce ji poškodila bombardováním. Takže Seegerova fuga F-moll je někdy přímo přezdívána bombardovací fuga. Tahle rozsáhlá Seegerova fuga, ze které jsem vám zahrál jenom úryvek, má opravdu bolestně ponurou náladu. Ale to není zdaleka všecko, co varhany dokáží. Křivdili bychom jim, kdybychom jim upřeli taky polohu veselou i hravou. Teď k té vánoční veselé náladě si předvedeme ještě jednu specialitku týnských varhan.
Dobře sledujte. Tyhle zvonečkové hvězdice, takzvané cymbelšterny, byly oblíbenou dobovou hříčkou, která se ale dodneška uchovala jenom u málo kterých varhan. Samozřejmě, s čím je hezčí si spojit tuto náladu, než právě s náladou vánoční. Varhany Týnského chrámu, jak už jsem řekl, jsou jedním z největších klenotů varhanářského umění v celé Evropě. Přesto, že jsou nejstarší v Praze, nejsou nejstaršími varhanami v České republice. Máme u nás ještě jeden vzácný nástroj, téměř o 100 let starší. A tyto naše nejstarší varhany stojí tady ve Smečně, městečku nedaleko Slaného. Městečku, kterému vládl kdysi slavný a mocný rod Martiniců, spojený přímo s vládou Českého království. Díky tomu si sem mohli dovolit na konci 16. století pozvat pravděpodobně přímo dvorského varhanáře z Prahy, pravděpodobně mistra van Müllera. A tak vznikl tento krásný renesanční nástroj s bohatě zdobenou malovanou skříní a s typicky renesančním zvukem, který si liboval například v docela neobvykle ostrých barvách. Krom toho, ale i takovéto varhany musely mít samozřejmě některé rejstříky jemné. Kromě bohatě zdobené skříně, která dostala tuto svou starou podobu po pečlivém restaurování na přelomu 20. a 21. století, se podařilo po dlouhých výzkumech rekonstruovat také starou měchovou soustavu. A samozřejmě celé hrací zařízení, celý hrací mechanismus byl pečlivě rekonstruován. Poslechněme si teď ještě plný, mohutný zvuk tohoto vzácného renesančního nástroje. Po dvou stoletích už se hudebnímu vkusu klasicismu zdály ty renesanční varhany přece jenom trošku zastaralé a malé, a tak byly rozšířeny na konci 18. století o tento klasicistní pozitiv v zábradlí kůru, který tvořil druhý manuál varhan. Při jejich restaurování na samém počátku 21. století byl tento pozitiv oddělen, dostal svou vlastní klaviaturu, takže dnes máme ve Smečně vlastně dvoje samostatné varhany. Hodí se, aby na takovýto křehký klasický pozitiv zahrála křehká dámská ručka. Ručka Veroniky Zemanové, studentky Pražské konzervatoře a Univerzity Karlovy. A zahraj vám fugu C-dur od Jana Křtítele Vaňhala. Thank you.
Těžko si můžeme představit větší kontrast než mezi tím křehkým klasicistním pozitivem ve Smečně a romantickými varhanami, které se nacházejí tady v kostele svaté Anny v Hradci Králové Kuklenách. V 19. století se estetika varhaního zvuku radikálně proměnila. Ideálem 19. století byl zvuk široký a temný. Romantismus přinesl také mnohá technická vylepšení, která umožnila stavět nástroje stále větší, dokonce přímo obrovské, které potom měly 3 nebo 4 manuály, to je klávesnice pro ruce, a počet rejstříků 50 nebo i 100 byl pro velké chrámy docela běžný. My kvůli srovnání v našem putování záměrně navštěvujeme nástroje vesměs střední velikosti. A i přesto je to srovnání velice markantní. Zdejší varhany stavěl v 80. letech 19. století znamenitý romantický varhanář Josef Kobrle z Lomnice nad Popelkou. A ona technická vylepšení, která umožňují měnit pruženě a rychle zvuk a jeho sílu i od toho nejsilnějšího k nejslabšímu, přepínáním celých skupin rejstříků jediným stisknutím takzvaného kolektivního rejstříku. A teď jsme u varhan moderních. Jsou krásně zasazené do moderního prostoru kostela Božského srdce Páně v Hradci Králové, který dokončil architekt Sláma roku 1932. Toto ale nejsou varhany původní. Ty po 70 letech už nenávratně schátraly a tak byly nedávno nahrazeny nástrojem dovezeným z Německa, kde byly postaveny v 60. letech 20. století. A to je pro nás krásná příležitost ukázat si také zvukové barvy, které jsme dosud neslyšeli. U nás v Čechách totiž až do konce 19. století byly opravdu vzácností takzvané jazyčkové rejstříky, které napodobují zvuky trompet, hobojů, šalmají a jiných dechových nástrojů. Zatímco na západ od našich hranic, především ve Francii, ale také v Německu, byly tyto rejstříky velmi oblíbené a často užívané. To jsou tedy jazyčkové rejstříky. Tady se sluší zdůraznit jednu věc. Varhany, ať sebemodernější, stále zachovávají svou tradiční podstatu, která je tvořena tím, že zvuk vytváří vzduch v píšťalách. Všecko ostatní jsou vlastně jenom technická vylepšení, která například umožňují umístit hrací stůl libovolně, protože tady je s píšťalištěm propojený elektrickými kontakty,
To umožňuje dokonce třeba i pohyblivý hrací stůl. To všechno ale neovlivňuje podstatu zvuku varhan. Přesto technické možnosti vyprovokovaly právě ve 20. století snahy o určitý gigantismus, kdy se nástroje stavěly opravdu ještě obrovitější než ve století 19. Právě proto, že bylo možné prakticky neomezeně připojovat nové a nové sekce varhan i různě umístěné v prostoru. Ale vedlo to k jedné scestné představě o možnosti postavit takzvaně univerzální varhany, které by uměly úplně všechno. Varhany ale jsou trochu jako my lidé. Nikdo nemůže mít všechny charaktery dohromady. Dobré varhany vždycky nějaký určitý charakter, ať už národní nebo dobový, musí mít, i když samozřejmě snaha o syntézu různých stylů je velice dobrá a správná, ale nikdy to nemůže být všecko dohromady. Předveďme si teď tedy některé z těch technických vymožeností, mezi něž patří například možnost rychlého crescenda a decrescenda, tedy zesílení a zeslabení pomocí takzvaného crescendového válce. Návštěvě moderních varhan vyrobených v Německu máme teď to štěstí, že se ocitáme v německé vesnici Ponitz, kde postavil varhany slavný Gottfried Silbermann. Toho můžeme směle nazvat prvním opravdovým podnikatelem ve varhanářském umění. Žil v první polovině 18. století, byl to tedy současník Johanna Sebastiana Bacha. Takže toto jsou ty krásné Silbermannovy varhany v Ponitz, postavené roku 1737. Gottfried Silbermann byl vynikající řemeslník, který jako jeden z prvních dokázal ohromně, řekli bychom moderním jazykem, racionalizovat výrobu, takže kvalita jeho varhan byla vždycky stejně zaručeně vysoká. Byl to navíc veliký mistr intonace varhaního zvuku, to znamená, dokázal píšťaly vždycky nádherně, tak řečeno, nabarvit a sladit, aby pro každý prostor zněly ideálně. A zároveň to byl opravdový pan podnikatel. Byl nesmírně zdatným obchodníkem a dokázal vždycky perfektně dodržovat termíny. Získal samozřejmě také důležitý titul dvorního mistra varhanáře, takže si mohl dovolit vyjednávat i z pozice pana důležitého a díky té obrovské kvalitě a mistrné výrobě se od něj zachovalo velké množství varhan. Tady v Ponitz jsou jedny z těch nejzachovalejších, nejoriginálnějších. Silbermann sám dokonce dával návody, jak jeho nástroje nejlépe užívat. Dával návody na určité typické rejstříkové kombinace. Třeba tuhle nazval ocelová hra. Velice typické pro Silbermanna byly taky takzvané jazyčkové rejstříky, se kterými jsme se už setkali. A on je dělal způsobem, který jim dodával zvláštní měkost
a hřejivost zvuku. Silbermanovi jazyčky mají takový typicky bručivý charakter. A protože se Gottfried Silbermann vyučil u svého staršího bratra v Alsasku, přinesl do střední Evropy také trošku francouzského šarmu ve zvuku typických kornetů, které právě v kombinaci s těmi jazyčkovými rejstříky dokáží vytvořit alespoň trošku takovou připomínku zvuku francouzských varhan. To jsou tedy typické rysy varhan, které opravdu u nás v Čechách nenajdeme. Když už jsem mluvil o té kráse zvuku a řemeslné dokonalosti Silbermanových varhan, ukažme si ještě něco z těch jemnějších barev, takže teď něco z fléten. Jsou zde také krásné rejstříky pro sólovou hru s doprovodem. Rozlučme se s tímto krásným nástrojem Gottfrieda Silbermanna ještě jednou typickou ukázkou toho mohutného, opravdu stříbrného pléna. A jsme zpátky v Čechách ve farním kostelíku svaté Ludmily ve Chvalech. Zdejší varhany postavila na začátku 21. století slovinská firma Škrabl. Je to nástroj navazující na staleté varhanářské tradice, plně mechanický, takže až na použití novějších výrobních postupů a některých materiálů jsou to varhany opravdu klasického typu. Ačkoliv to jsou varhany malé a skromné, díky své kvalitě jsou nejen vhodné pro službu liturgii,
ale jsou schopné i docela pěkného koncertního provozu. Přestože tento nástroj vyrůstá v prvé řadě z klasické české varhanářské tradice, je obohacený o trochu toho zvukového kouzla, které jsme poznali už u Silbermana a které nám aspoň trochu připomene francouzské varhany. Protože to jsou jedny z nejmladších varhan v Čechách, zahraje nám na ně mladý varhaník, student Pražské konzervatoře Ondřej Valenta. A protože autorem koncepce tohoto nástroje je pan Novenko, zahraju vám jeho skladbu, a to preludium na českou duchovní píseň. Po celém tom našem putování po varhanách se vracíme zpět do Týnského chrámu v Praze, na místo, kde se nacházejí, jak už bylo řečeno, jedny z nejkrásnějších evropských varhan vůbec. Řekli jsme si něco málo o tom, jak se varhany v průběhu času proměňovaly. Zmínil jsem se i o té utopické představě jakéhosi univerzálního nástroje, ale ideálem nakonec vždycky zůstanou varhany, které jsou zároveň i charakteristickým svědkem své doby. A varhany Týnského chrámu jsou opravdu tím nejkrásnějším reprezentantem vrcholného baroka a zůstávají trvalou inspirací i pro všechny mistry varhanáře do budoucnosti.